Tak Jaruno, tady je to naše místečko, co? My tady v Řevnicích se totiž nepotrpíme na nějaký umělý pláže, umělotiny jako písek, stánky s občerstvením. Tady myslíme hodně ekologicky. Čím více přírody, tím míň lidí. Jestli něco opravdu, ale opravdu nesnáším, tak to je tlačenice u vody. Tak, tady je to moje místečko. To je ta moje kopa banána. Jaruno, to je to naše místečko.